Ty vole. Čau. Takže čau, my tady máme video. Hej, snad se představíš. No tak dělej, začínej. Ne, takže já jsem Team Games, to Čusky Křuska, já jsem tu se svojí kamarádkou a je to... Nech to, vždyť to zabírá hodně, to hodně zabírá. A máme tu, jakže se tomu říká? Mrcka, to Jo. vymyslela moje mamka. Mrtka. Takže to je takový challenge, že to vypijeme. Počkej. Tak my jsme chtěli ten, jak se to... Jogurt, bílý jogurt s vajíčkem. A mamka řekla, že nám dá mrcku. Tak, jdeme na mrcku a vypadá to hnusně. Tak ale jako voní to dobře. A vlastně se bojím. Takže počkej. Na zdraví. Já se toho bojím. Dodá. Jo, to je dobře, ten kyselé. Dobrá, musíme. 3, 2, 1, teď. Fuj! Uvěříte. To je hnusné. To mi nesmí se plus. Já už to ukončím nějaké. Ty vole, negrkej, vole. Dámy a pánové, musíme to ukončit. Viděli jste, jak pijeme mrcku? Jo.